Dneska se tady tohle speciální popit head Sirehead a projde to dvěma nubákům. A samozřejmě já velký by byl docela velký problém, tak se trošičku zmenším na menšího popit Sirehada a poté je vytřískám a řeknu vám, co se bude jednat. A teď si užijte trošku pukání, víš, že práce jedí. A mi se to líbí, ale zrovna je to hnus. Takže jo, burci, jo, jsem tady tenhle malinkatý popit Sirehead, ale dívejte se na ty moje pukáčky, já umím i tak udělat, dívejte se na to. Tak, teď tady vypukám jednu báci jedni, ha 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 ha. Jo, tak ty mě nemáš respekt, jo, ty žebráku. Počkej, můžu taky porazit, to, že jsem teďka menší, neznám, že se dokážu to zase takhle zvětšit, jak jsem byl předtím, takže jo, hele. Já mám taky nápad, vy jste i tak jak nubáci, takže hele, mám pro vás takovou nabídku. Máte šanci mě nějakým způsobem porazit, jinak potom se zvětším do té své původní velikosti a to vás tak vyšutím, že jste to neviděli. Takže hele, tady máte tyhle lucky bloky, takže máte šanci mě porazit, pokud se vám to nepodaří a já vás prostě víc jak třeba několikrát zabiju, tak... Máte smysl, to bude zkomentovat, to jsou ale nubáci, ty vado. Každopádně prostě vytěžte tady lucky bloky a potom si dáme fight to goš. Já jakožto popit Sirehead, vás nebudu jezdit takhle občas pukat, takže poslouchejte si pukání. Tady do toho sirény, pukání to sirény. Ale hnusné, ale ty sirény jsou děsivé, ale pukání je nice úplně. Tak a uvidíme, co tím vlastně najdou. Oho, krásné tady toto. Tak čau. Já přežil. Ty máš štěstí víc jak rozumu, Ogar, jeden. Ty taky Ogar. Co jsou nubáci tady toto, že, dámy a pánové, no ano, takže jo, já tady pořádně tady tady vypopituju tady tyhle nadšenci, přeměnil jsem se hezky v popit heda v Minecraftu a vydrtím tady těhle nubáky, že to neviděli. Mám tady tenhle speciální Joker Launcher, což mu tak jakoby předvedu, co dělá, dívejte se na to, dívejte, výbuchy. A potom Lucky Bow, což dělá různé random efekty, jako třeba tady tento. Takže jo, hele, co tam máš tam toho villagera? Villager? Točka. A aby to bylo zajímavější, tak každému na ostrov střelím jeden Jack Launcher už teďka, takže jo, hele, se tam vůbec dostřelí. Takže zkusíme to vůbec. Oh. Počkej, moje lucky bloky. Tak, no, jo. Tak dobrý. To jste mi ukázku toho, co já dovedu. Já poté budu třeba hrát na to bedrockové plošině, aby to bylo také zajímavější. Aha, no bych zase nějaký padal. A to nějaké TNTčka, tak to jo. A tady do vojdu. Jo, mám tady. Jo, takže vy nubáci se mě nebojíte, jo, tak to ještě vidíme. Já jako klidně se můžu zvětšit a pořádně vás vyšutit. A tady vás vyprskám, dvěte na ty popity. Co jste ještě neslyšeli, co popit Sirehead, ty vado, no ano. No to ne, ale jako je to zajímavé teda. No, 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 tak si mi vůbec nebojíš, že ti nubáci. Holgas, musíme týmovat, tady máš. Neboj. Jaký týmovat, že mám vás vystřelit teďka. Dívej na to, co tady mám dar pro tebe úplně, ne? Ano. A ukáž to. Dívej se na to. Co za máte za kulišárny. Tady máš tady toto kšefty, ještě. Kšefty. A máš to na boja. To jsem našenci, že, dámy a pánové, no, no. Ale také ty nuby porazím, že to už neviděli, jo. Ty jim dám začet loket. Počkej, tak. Počkej, ještě zajímám tohle. No to mám taky, tak si to vem. Jak tam kšeftuju, ne? Co tam kšeftujete? Nech tam pevnosti. Popit hedák nějaký. Tak, takže jsme ready na fightung goš, nubáci, nebo jak to vidíte? Ne, no, ještě mi nech minutku a to přijde. Jakže to přijde, já se bojím kory. Minutku jo, dobrá tady, tak tu minutku jsem ochoten přežít a počkat, ale potom vás tak vyšutím a vypopitu, už jste to neviděli. Tak. No, no, no. Kury, pojď sem za mnou. No, co tady máš pro mě? Jo, má tady něco tajného, co jsi pro mě. Jak tam kujou ty pikle, ne? Tady ti nubáci, ty vado, no, no. Počkej, nice. Tak takže jste připraveni? Jo, jdeme na to. Dobrá tady, takže jo, hele nubáci, teďka vás jdu vyšutit a válka začíná, jo? Jo, dobře. Tak jo. Let's go. Let's go. Haha. Co jste ale lamáčci? No pojďte na popita, no. Jo, tady hází perly, tak to ne. Co to? No, perliče. Co to máte za ostrovy, no? Fuck, co jste udělal? Cože? A leďte do vojdu. Co tady chodíte vy potvoráci jedni? Já jsem se zhodil sám. Ale já se respawnu. Tak, nubáci mě porazili, ale ještě mají dvě smrti do té doby, než mě porazí, ale pokud mě porazí, tak já nebudu úplně čestný a přemýlím se na toho provitánského Sirehead, ten je vyšší určitě, to neviděli, haha. A to jim říkal, nebudu tě nubákům, takže jo, hele, nazdar, rubové, jste tady na další kolo fightulku? No ano. Jasné. Vy se rabáci diamantech, máte ještě tak rozumím, jsem spadl, tak jo, tak jdeme na to tedy, wow. No, tak se ukáž, ty pánko. Tam mám tady takové speciální popity, mám tady speciální šipy a to takhle popitu, lalalala. A tady, co tu chceš, hele, žebráku. To je s tím lukem fightíte hruze. Aha.
Tak, tak, já jste vždycky takhle můžu vypupitovat. Ale už nemám šípy, jako správný popit head. Jako měl jsem takové speciální popitové šípy, jo, ale dobrá tedy, tak jo. Co tam máte za koně? Tady máte dama, že vynubát střední. Zdejte se. Počkej, já to poházím tady. Ježišmarja, co to tady je za efekty, vy jste úplně vocasové. Ty vado. Počkej. Já mrtvej. Aha, bojíte se co? Můžete se, si to, můžete si se to. Vzdát rovnou klidně. Snažím se, a teď jsem dostal zpítku, ne, já to nemůžu zít. Jak se tam zastavujou ty vado žebráci jední, no no. Ko? Tak, a druhý nubák na zemi. On mě zhodil. Jo, bojte se. Tak jo. No, nastupuje to 1-1 naproti takovému Sarnheadovi, no jedno nubové. Jak se vám to nějak nedaří, že? Užijte si pukání, vy neřádí. Fůj, to je hnus. Aha, to jsou pukačky, co? A ještě si jdenu, aby vám to nebolí to, vy. Ty jsi takový bastard. To máte za to, že jste prohráli, takže jste ochotní na další kolo. No. Ne. Ne? To tady opraví trošku. Dobře, tak já můžu být takový třeba neřád a vypustit toho brovitánského Sanhera, přeměnit se na něj. A to tady vás zničit, jako jestli máte s tím problém. A nemí žádnou šanci jako na vítězství. Tak, ještě hezky popukáme, já jsem zase došel zpátky. Ty jste vy nubáci, jste ready, nebo jak to s váma vypadá? No, asi už ready. Dobrá tady. Asi jo. Tak jo, já jsem se teda na vás vybavil zase opět. A čau to. Jeden down, třetí čau, ne? Takový bastard. Aha, co to tady máme za kulišáka za nuba? No, co tady zkoušeš s Lukem? Jo, zkoušeš to něco s Lukem? Tak padej do vojdu. Ne, parchat, kolik máš na boju? Ne! Tak a zase opět vojdu. To jsou ale nubáci, no. Jo. Ale víte co, barci, já vám dám na výběr. Další fighting, kde si můžete vybrat, jestli chcete bojovat se mnou, nebo s mojí obří velikostí. Klidně s tou obří, to bude lehčí určitě. Jo, dobrá tedy. Takže jo, dámy a pánové, já se mě proměním na obrovitánského Sanhera a pokud mě porazíte obří velikostí, tak vám dám zapravdu, jste vyhráli a pokud ne, tak jste prohráli. Co na to říkáte? Dobrá. Tak to bylo 2-1. Dobrá tady, tak já si jdu proměnit. Takže už jsem budu ten Sirenhead, ale aby to bylo ještě zajímavější, zapnu si cinematic kameru, takže vás budu natáčet ze všech stran a komentovat to, takže víte to, jaký jsem já, bohušovník. Tak jo, ten. Pojďte na tu válku, ježíš, jste mi zhodili. Nubáci vyhráli. No, porazili jste mě, no, víš, že vrátí nubovští, ach jo, dámy a pánové, já jsem se proměnil v toho obra a oni mě vyšutili, že vráci, protože samozřejmě jsem dal jakoby za úkol, že můžu zautočit první a já jsem fakt lamáček dneska, ach jo. Takže pokud se nešvík líbilo, tak hrozně nezapomeňte na like, brčí zdění a u dalších videí zatím tady ahoj. To jsou blbý. Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.